Čau lidé, já vás zdravím po strašně dlouhé době u nového videa. My jsme si zaplo, všechny to bude dnes, kdo neviděl hrát Brawl Stars, lidi co mě znají, tak ví. A dneska Brawl Stars budeme dělat questy napem. Takže to bude dneska zábavný. Můžete mi klidně pak napsat po video, co byste třeba doporučili v blavku, nějaký challenge. Ale myslím si, že takhle ze začátku bych to vzal hodně pomalu. Já doufám, že Apple lidi, kteří mě jste sledovali, tak neznají. A no, jsem zpět. Nic jinýho. OK, tam je stále OP, tak aspoň něco. Mám trochu menší lagy, co se týče natáčení. Ale jak se říká, do budoucna se všechno zlepší snad. Můj teammate je Poko, taky do healerzy v týmu jsou špatný. No, týmování. Jak se koukám, tak ani polo, co se to bylo v Trust změnilo. Mám úkolem jsme aspoň 2 questy na PM, protože to mám jediný 2 questy. A tím skončí videjko, myslím si, že skvělý závěr. Velká v týmu, no na tuhle mapu jako nevím, myslím si, že by to bylo nějak moc chytlý. A tak pravděpodobně lepší na spam, když za ní neumím. No, úplně jsem to očekával. Jsem špatný, jde to vidět. Vyhlát a vyhlát. Na co by mohla být tam dobrá v game modech tady? No. Zkusím ji na Wipeout a uvidíme. Doufám, že snad nebláním, jak se vezmu zadný mikrofon. Zase, jak mi to bude tady v pohodě. Jak než se zase naučím zprogramovat, tak to bude zábava. A doufám, že konečně aspoň vyhledu. Nechci dát tak moc mega dlouhý video. Musím mít pomoc na jinak dead. A já taky s mým aimem. Tak ale mohlo by to začít hrát trochu chycej ten kód. No tapem není tak špatná. Dá se stále využít nádherné tapem na dálku. Jenom by to chtěl mít ještě ten skill, no. Lip healy? Nepříjemné. Ten Colt, tak jo, tak to je hloupý, ale on asi viděl dobře, co dělá.
Jinak na mém YouTube kanále nebude jenom Brawl Stars, jo. Pokusím se dávat i něco jiného než jenom Brawl Stars, jako jsem dával obvykle. Pokusím se dát úplně, co se týče... Pokusím se dávat takový klasický hry, co se hrajou, ale ne na mobilu. Ale no tak. Já tenhle on je fakt OP. No, ale nemohl by mi někdo z teammateů pomoct, ne? Ta Piperka fakt není, úplně nikde moc dobrá, jak se koukám. Prvního byla fajn. No, týmovat bych chtěla. Moje chyba, podle mě mít nejvíce smutí. Dal jsem zase moc těžký úkol. Hlad zapem. Jak pod komentářem můžete tam psát, jaký máte názor na stardlopy. Já nemusím, já bych byl stále ty boxy. Tak jo, nic moc, bylo by hezky, kdyby aspoň spadla mytika, ale nevadí. Já mám... Ok, takže se to bude vypadat házek enemáků, tu leta, co čtu. No, tohle bude zajímavé, dal jsem si těžký úkol. Na to jsem se chtěl mít 10-minutový videjko. Když se koukám tak sluč, co se týče gadgetu, tak tomu taky odeblali. Je opice, nemám rád opici.